Un pez bouffé. Cioè, Cioè, ti saranno sembra proprio aggressivo. dare Ti hanno spicci. risato. Tac, bene, non stiamo peccando, ma si può. E Guarda, posso usare una maschia cielo? attacca. Oh, storie. Vabbè. Sei cicchito? Ahoy, sempre sbuffi. A vedere se do pu... Pustie, pustie. So. Vedi se sono una smamera. Arrivo. Ah, che vedi? Da me? Io. La vado senza Luco. Ah no, tamo, ho preso due, eh? Dai, se sto. Da me, se spostiamo. Niente, niente di naides. Tak, hej, mi costro. Vidi, tak ten pes Goof mě opravdu štve, on nemůže psát diakritiku. Tam se někdo zabije. Te Není pes to, gufe. není to on? Je to zdáte? Nazar! Čau, pse gufe. Au, co mě mlátíš? Tak Uklidni zabij se! ho ty zbabělče. Uklidni se! Au. Kvírek! Kvírek, pse Klidně Goofy! se. Kvírek! Vítek. Kvírek, kvírek! Vítek, v poho. Jsme si v Uklidni. poho, jo? Pse Goofy, tak co nám zadáš? To mě taky zajímalo. Sakra, on už píše. Taky koukám. Já se opravdu bojím, Biddy. Jo, já to když tak přečtu. Dobře, tak. Ten Goofy nám tady píše. No. To je opravdový pes Goofy. Taky na něj koukám. Tak to přečti. Takže, milí dámy a pány, okamžitě pan najít flašku zkušenosti. Co? A jak máme najít? Se Na něj kufe, ty jsi velmi srandu. agresivní. Ty jsi blbej, Goofy. Ufy, Jsi opravdu jsi fakt blbej. blázen. Ty šílenče. Sakra, no už jdu. Ježiš, já taky. Vidy, tamhle Musíme co utéct. vidím. No, tak se to vydáme tamhle. No tak jo, dámy. No by něco opravdu mohlo býti. Taky si myslím. A musíme opatrně, ať nespadneme. Ano. Jistě doma neskoušejte skákat z útesu. Jo. Tak, tady jsem šel. Musíme jít velmi opatrně. Ano. Toto mi připomíná naší prozkoumávačku. Jo. Ta byla velmi strašlivá. Ano. Už žádnou takovou prozkoumačku nechci zažít. Já taky ne. Tak. Ty Lidi, tak vypadá. tady to opravdu je! Taky. Lávička. No, můžeme se vrátit za psem Goofym. Tak jo. Tak, Biddy, můžeme se vrátit za psem Goofym. To jo, ale doufám, že nás nezmlátí. A já také. Tak teď ho jenom najít. No, já se schovala. No. Pse Goofy? Se gufy. On tady Já na spí? ní zadru. Vstávej. Au. Co děláš? Co děláš, ty zbabilče? A už píše zase. Taky koukám. Teď čteš ty. Dobrá. Jsem Tak mě zajímá, šokovaný. co napíše. Mě také. Ten pes Goofy není moc chytrý. Taky koukám. No dobře. Toto jste zvládnuli. Další úkol. No. Tak já mu ještě dám toto. Já taky. Napse. Doufám, že jsi šťastný. Vypadá jako šťastně. No. O, zase píše. Teďka čtu já. Opravdu se bojím. Já taky. Takže, hele, tak půjdem dál, jo? No, tak jo. To neokecávej, já dej nám další úkol, ty pse. Tak dělej, už zase píše. Teďka čteš ty. Mě Mě zajímá, co napíše. také. Doufám, že to nebude nic nebezpečné. Tak uvidíme. Ten píše opravdu dlouho. To jo. Je poznat, že asi ve škole nebyl moc dobrý. To ano. Nejspíš měl samý trojky. OK. Další úkol je jít do dolu a vytěžit železo. No, nepíše moc chytře. Ale No, to dáš nám taky. krumpáč?
Co? Ty nám nedáš ani krumpáč. Ty blbouna. Jsi opravdu hloupý. Takže ty nám aspoň dal krumpáč. A co máme dělat? Ty ho dami. Jestli mě teďka s... Ty. Proč? Vydám, tak už nám tak být. Tak hodí, už jsme si obstrali krumpáče a můžeme se vydat najít jeskyni. Jo, tak já jdu první radši. Dobře. Kdyby nějaké nebezpečí. Oho, dáme. Žeby? Ano, to je jeskyně. Jo, železo. Dobře, tak já si ho vezmu. Je tu ještě dobře. Nějaké? Ještě jenom to prohlídne. Pro jistotu. Myslím, že zde nic není. Takže můžeme to odevzdat. Mám další! Cože? Skvěle, tak to jdeme odevzdat psu Goofimu. Jo. A teď ho jenom najít. Tak. Lidi, jdeme to odevzdat psovi Goofimu. Jo. Teďka by nás nezmlátil. No. On zase spí. Ježišmarja, tenhle noh. No, já do něj kopnu. Chrápe. Já do něj kopnu. No, ty se zbudil. Dej pokoj, ty pse. Buď klidu, nebo ti nic nedáme. No. Tady máš. No, no vydat. Tak já začnu číst, až to napíše. Ok. Mluví se, co zase napíše. No mě by to taky zajímalo. Píše jako opravdu hloupý pes. Taky koukám. Co to je? Já jsem myslel, že to bude vypecení. No to nevadí. Aha. On si myslel, že to bude vypečený. Já si myslím, že měl pes, ty blázne. Jsi opravdu pes to bolký. Přece ne, pes to přece neví, nepotřebuje vypečené. V čem to vlastně potřebuje? Já nevím, ale on je taky vypečený v hlavě. Čeká vás poslední úkol, hochové. No tak to se opravdu bojím, pse Goofy. To já taky. Dej pokoj, no, ty zlobivý pse. No on zase něco píše. Koukám. No tak, tak je mě zajímá, co napíše. Je to pes, takže nemůžu komunikovat, bohužel. Já se těším, co napíše. Určitě to zase budu číst. No. Ale ty brýle má pěkný. Ale proč je mám? Máte si Goofy Braille? To nechápu. To je to blbé. Ale zajímá mě, co napíše. Mě také. Určitě napíše nějakou kravinu. Jako vždy. No, přesně tak, dobře. Na to už se teda těším. Ale píše pěkně pomalu. Opravdu. Mně se zdá, že píše pomalejc jak noobové. No to ano. To rozhodně ano. Takže je to pes. Ano. Tak hněte do pekla. A tam mi vemte pekelnej kámen. Co to je za hloupý úkol? To taky nevím. Děláš srandu. Se Goofy, co tady děláš? Nemlaď do Damiho. Já si s tebou dám jedna ve jedna. Přestaňte mi mlátit. Po dlouhém hledání. Myslím, že už tady bude. Ty jo. No. Já jdu první. Dobře. Pojď, dáme zrychlej trošku. Dobře. Jsi jak šnek. Ty jo, ale bojím se té vody. No, já to risknu. Já taky. Musíme jít. Je to v pořádku. To bude špatný, no. Tak, již jsme tady. Bidy? Ano. Máš krumpáč? Já jsem mu ztratil. Já ho mám. Tak stěž ten kámen. Dobře. Vytěžíme ho víc. Dobrá. Myslím, že už se můžeme vrátit. Já mám pocit, že taky. Doufám, že... Hej, dami, tady máš taky. Já mám taky jeden. Dám ti trošku. Dobrá. Doufám, že to tomu hloupému psovi bude stačit. Jo. K čemu to vůbec potřebuje? Já nevím. Tak, jdeme to odevzdat. Tak jo. Tady je ta díra, opatrně. Ano. A když nespadneme,
Jistě. Já se bojím, kde je ten pes Goofy. Ten hlupák nás zase zmlátí. Já si taky myslím. A tady to někde bude. No to nevím. On tam zase chrýmí. On zase krápe. Já mu tu postel zničím. Ty šmejde. Kvědu, Goofy. Dej mi kvědu, kvědu. Máme pro tebe... Dej mi pokoj, ty pse. Máme pro tebe ty věci. Jo, já je tady pro tebe mám a vracím ti krumpáč. Jsi spokojený? Jsi jo, už píše další. Taky koukám. Zajímá mě, co napíše. Jen dokrát čteš ty. Dobrá. No tak. No fajn, vidím, že nejsi neschopný dámy a bědy. Ten píše opravdu hloupě. Taky koukám, píše to pěkně špatně. Koukni, jak napsal to dummy. Napsal to s někým i. A tvoje jméno napsal s tvrdým. To taky nechápu. Ty jeden pse, nauč se naše jména. Hlavně, že umíš ostatní jména těch kamarádů, jako je Kačer Donald a Mickey Mouse. Čteš. Dobře. OK. To je bo. Mně všechno padím. Za Mickey Mouse a Donald. A ještě něco píše? Taky koukám, to je pro tebe. Předám Mickeymu ty věci, co jste nazbírali. Tak čus. No padej. Tak padej ty odporný pse. Mazej. Nemlaď nás tady. Mazej do svýho myšího klubíku. Mazej pryč, už tě nechceme vidět, už to musíme nic společného. Mazej ty musím se. Ten byl opravdu zlý, na rozdíl od Kačera Donalda. Jo, Kačer Donald byl takový klidnější. To byla fuška. Konečně doma. No, čestě tak. Ty jo, dámy, co to je? To snad. Já to přečtu. Dobrý den, jmenuji se Mickey Mouse. Nebude to lehké. Co? To mě opravdu děsí. Nicméně lidi, toto je konec dnešního videa a těšte se na další. Jo, a dejte like a odběr. A tlačítko zvonečku. Jo, aby vám neuniklo žádné nové video. Přesně tak. Takže my se s vámi loučíme. A nazdar.